Začíná Metrobus Express. Má to být rychlý pořad, tak to nebudeme nějak zdržovat. Začínáme! Před měsícem jsme informovali o zásahu vyšetřovatelů Národní centrály proti organizovanému zločinu na pražském magistrátu a v sídle TSK. No a v pondělí policisté zasahovali v sídle dopravního podniku hlavního města Prahy. Podle dosavadních informací se detektivové zajímají o dokumentaci v oblasti IT, konkrétně o dokumenty k bezpečnostnímu systému metra. Obviněných v této věci kauzy Dozimetr je celkem 13, včetně členů představenstva DPP. Generálního ředitele dopravního podniku Petra Vitovského policie také zadržela, ale údajně jen jako svědka. Bezpečnostní ředitel DPP Bohdan Freit podle policie spolupracoval se skupinou Michala Rédla, která ovlivňovala veřejné zakázky. Pražský náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib vyzval na svých sociálních sítích k rezignaci generálního ředitele dopravního podniku Vitovského, jinak bude navrhovat jeho odvolání. Vláda schválila minulý týden novou podobu veřejné dopravy. Jejím základem již není pevná trasa každé linky, nýbrž oblast, ve které mohou jednotlivá vozidla jezdit a zastavovat. Ke kroku dochází nedlouho poté, co se poptávková doprava začala provozovat v síti PIT a IDOL. Doposud se licence na provoz linky vydávaly s pevně stanovenou trasou a jízdním řádem a každá sebemenší trvalá změna tak podléhala opětovnému schválení. V rámci poptávkové dopravy bude pouze stanovena provozní doba a území, kde bude služba poskytována. Například na Českobrodsku je totiž PIT Halo linkou s 5 různými variantami tras. Pro objednatele se tím výrazně zjednoduší systém plánování další poptávkové dopravy. Návrh ještě musí schválit parlament a podepsat prezident. Na zastávkách Anděl, IP Pavlova, náměstí Míru a Jindřiška došlo ke zprovoznění celkem 8 nových panelů, které přinášejí aktuální informace o nejbližších odjezdech spojů MHD. Panely ze studia Olgoj Chorchoj jsou součástí nového městského mobiliáře. Zobrazovaná grafika odpovídá systému Čitelná Praha a data čerpají z městské datové platformy Golemio. Kromě odjezdů panel dokáží zobrazit také informace o probíhajících výrukách či mimořádnostech. Do konce roku budou panely umístěny ještě na dalších 25 zastávkách, někde jako samostatně stojících, na méně vytížených či méně prostorných nástupištích v rámci zastávkových přístřešků. Provoz vlaku Intercity mezi Bratislavou a Košicemi skončí. Tyto spoje byly obnoveny v roce 2016 snahou Andreje Danka vytlačit RegioJet ze slovenských kolejí, což se mu tehdy podařilo. V novém jízdním řádu je ale nahradí expresy Tatran, které budou jezdit v hodinovém intervalu, chcete-li taktu, místo dvouhodinového. Cesta se tak sice prodlouží o 3/4 hodiny, nabídne ale více možností cestujícím s nárokem na bezplatnou přepravu, který ve vlacích Intercity nebo u komerčních dopravců není. I přesto RegioJet na této lince dříve zvládal jezdit na komerční riziko, tedy bez podpory státu. Necelý měsíc po proběhlých volbách do krajských zastupitelstev se ve středních Čechách schyluje k uzavření koaliční smlouvy. Na společné vládě se dohodli zástupci Spolu a STAN, kteří tak obešli vítězné hnutí ANO. Partneři budou mít v zastupitelstvu nejtěsnější většinu, 33 z 65 mandátů. Hejtmankou má být nadále Petra Pecková ze STANu. Radním pro veřejnou dopravu je její spolustraník Petr Borecký a radním pro dopravu silniční bude nově občanský demokrat Josef Pátek. Od 1. prosince vyjedou v síti PIT noví autobusoví dopravci, kteří uspěli v otevřených soutěžích na provoz na následujících 10 let. A jistota dlouhodobé práce motivuje firmy pořizovat pro své cestující nová vozidla, z nichž první se už začínají objevovat na garážích či přímo v provozu. Například dopravce ČSAD Česká Lípa pořídil první faceliftové autobusy Iveco Crossway či Irizar i414M a společnost ČSAD Benešov zakoupila kloubové autobusy Mercedes Citaro G pro své linky na Mníšecku. Dopravní podnik hlavního města Prahy začne na začátku příštího roku s kompletní rekonstrukcí stanice metra Českomoravská. Přípravné práce začnou již koncem října. Vítězem veřejné zakázky se stalo sdružení firm Hochtief.cz a Syner s nabídkovou cenou těsně pod 930 milionů korun. Rekonstrukce potrvá bezmála 1,5 roku. Dojde během ní i k výměně eskalátoru a stropní desky. Kvůli tomu bude muset být stanice přibližně na rok uzavřena a vlaky jí budou pouze projíždět. Dopravní podnik předpokládá kompletní dokončení v roce 2026. Dopravce Arriva Střední Čechy končí s provozem svých čipových karet, též známých jako elektronická peněženka. Již od 30. dubna si cestující na Berounsku, Dobřísku, Hořovicku, Příbramsku a Sedlčansku nemohli své karty dobíjet.
31. října pak s nimi budou moct naposledy zaplatit jízdné. Elektronické peněženky byly i přes odpor částí cestujících vytlačeny klasickými platebními kartami a systémem jízdného Pitlítačka. Změna se ovšem netýká linek příbramské městské hromadné dopravy. 26. října končí výluka v ulici Dukelských hrdinů. I nadále však bude mimo provoz smyčka výstaviště. Tento víkend opět nepojedou tramvaje mezi Andělem a Újezdem. O posledním říjnovém víkendu, který je navíc prodloužený, dojde k přerušení provozu metra C úseku Muzeum Kačerov. Ostatní výluky probíhají i nadále. Od 2. listopadu dochází ke značným trvalým změnám v dopravě v hlavním městě, především pak v oblasti Kbel a Letňan. Další změny čekají na cestujících v Dejvicích či na Stodůlkách. A tím dnešní Express končí. Práce na vydání, ale poslední klapkou, rozhodně u konce není. Po natočení veškerého materiálu se přesouvá do střižny a právě tam hledáme nové posily. Pokud si myslíte, že máte na to přetavit jednotlivé záběry do nového celého videa, ozvěte se nám na raf@metrobus.cz.